Povědomí o autoinflamatorním onemocnění začíná u vás. Máte vy nebo vaše dítě příznaky, jako jsou horečky, bolesti břicha a vyrážky, které se opakují každých několik týdnů nebo měsíců bez jasného lékařského vysvětlení? Pokud ano, možná pociťujete příznaky autoinflamatorního onemocnění. Autovnětlivé. Není autoimunita. Tyto nemoci, i když jsou vzácné, mohou postihnout lidi všech pohlaví a věku, od novorozenců až po starší dospělé. Mezi běžné příznaky patří horečky, bolesti břicha, vyrážky, bolesti hlavy, bolesti a otoky kloubů, afty a únava. Pokud máte tyto příznaky opakovaně, je nezbytně nutná konzultace s revmatologem nebo imunologem specializujícím se na autoinflamatorní onemocnění. Existuje více než 40 různých autoinflamatorních onemocnění, včetně FMF, TRAPS, CAPS, FKS2, MKD, Yao syndrom, syndrom PFAPA, Stylova nemoc, Behcetova nemoc, idiopatická recidivující perikarditida, hydradenitis suppurativa, VEXAS a mnoho dalších. Každá nemoc má svou vlastní skupinu příznaků, takže je důležité poradit se s lékařem pro určení přesné diagnózy. Diagnostika těchto onemocnění je založena na klinickém vyšetření příznaků, krevním obrazu a genetickém testování. Včasná diagnóza je klíčem k rychlé léčbě. Zatím neexistuje žádný lék. Dostupné léčebné postupy mohou pomoci kontrolovat zánět, zmírnit příznaky a snížit frekvenci a intenzitu epizod. Pacienti si těmito onemocněními nemusí procházet sám. Pokud máte podezření, že vy nebo vaše dítě můžete mít autoinflamatorní onemocnění, vyhledejte lékařskou pomoc nebo kontaktujte linku pomoci FMF and AID pro podporu a pomoc při hledání odborníka. Pro více informací navštivte naše webové stránky www.fmfundite.org.